Wow, takže vítám tě u dalšího videa. V tomhle videu jsme si ukázali, nebo neukázali, vlastně budeme hrát zase Minecraft, akorát je to trošku speciální, protože jsem v té době nehrál. V té době, co vyšlo poslední video, a chtěl bych ještě ukázat, jsem nehrál a ukážeme tu mushroom farmu. Jo, a chci vám poděkovat za úžasných 5 odběratelů. Pro mě to moc znamená. Takže tady vybereme věci. Omlouvám se, kdyby se mi to zase sekalo. A já mám poslední dobou strašně málo paměti, i když jakoby mám prázdnou galerii. Ne? Já jsem taky debil. Protože mushroom farma se dělá tímhle způsobem. Tak já vím, jak to roste kolem toho. Stane se. My jsme se šli podívat tam. Omlouvám se, že nevyšlo dlouho video. Šel bych tady. Tady by zabít ty zem. Ty vole! Co to je? Že si to tady vzalo tolik pavouků? Tam byl... Že bychom si udělali XP farmu hnedkom. Takhle. To se mi nezdá ještě jedna věc. Ale že bychom si udělali XP farmu, my možná budeme mít XP farmu. Pokud si to tady teď nějak dostanu k tomu, abych to nějak osvětlil. Pojďte. Jak budu nezískat. To železo. Vadí vždycky. Takže natěžíme iron. Pavouček. Dobrý den. Aj kamo. Co to tu je? Nemám výbavu na to, aby se... Kurně, neladuj se. Máme výbavu, aby jsme se tam šli kouknout. Proč mi to tak laguje? Nechápu. No tak, odlaguj se, prosím. Dobrý, takže to asi v pohodě. Asi se budeme stěhovat. Mě napadlo tady, já to hned ukážu. Tohle bych tady nechal normálně, jako připadlo mi dělám. A mě napadlo, že tady žijeme. My nemáme ještě vlastně tu ovce ani nápře poslal, ale to nevadí. Tady, nevím na co vybarníš. Tady bychom mohli do té, tady. Že vlastně tady by šel udělat nádherný dům. To já když tak, jo, to vám chci říct. Ten dům budu stavět off-screen. Ten dům si jakoby uděláme, jak by zhruba měl vypadat off-screen. A potom si to s váma projdu a dostavíme to spolu, jo? Tak jenom pro info. Kolik je hodin? Teď máme úžasné 4 minutky, takže... No, já vím, tohle video bude opět krátký a já jsem rád, že jsem něco stihnul natočit. Pozdravit se s váma, že budu slavit jednou v screenu, protože já vůbec nestíhám. Takže tohle by bylo pro tohle video všechno. A čau.